Ahoj, děti, podíváme se na stranu 43, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které trojúhelníky jsou pravouhlé, které rovnostranné a které rovnoramené. Prohlížím si cvičení, vidím zde 6 trojúhelníků, které mám rozdělit na pravouhlé, rovnostrané a rovnoramené. Tak, začnu těmi pravouhlými. Co vím o úhlem trojuhelníku. Pravo, jo. Vnitřní úhel trojuhelníku je pravý. Tak, který by to mohl být? Tady to Ačko, tady bych typoval, že bude pravý úhel. A tady u toho trojuhelníku označeného jako D bych typoval. No, jenže typovat je jedna věc, vědět, jestli je to pravda, je druhá. Takže si beru trojuhelník s riskou a Teď karisku položím na jednu stranu a tady, ano, tak A, pravouhlí je, ten označený jako A, a tady ještě zkusím u toho D, tu možnost D, jo, tady taky, takže D. Rovnostrané, a je to tady. Rovnostrané, to jsou dvě nebo tři strany stejně dlouhé. Počkat, tadyhle rovno, ramené, ramena jsou dvě. Ramené, tak tohle jsou všechny tři strany stejně dlouhé, rovnostrané. Co bych odhadnul? Tady a tady. No ale odhadnul, takže to musím pěkně vědět přesně tak. 2 cm, 4 mm, tady to odpovídá také, a i tahle ta strana, musí to být přesně, by měla být 2 cm 4 mm, výborně. Takže C je rovnostranný a tamhle, abych se vůbec vešel s tím měřením, tak tady se podíváme, kolik 2 cm 2 mm, to samé tady také a tady ještě tu třetí stranu pro jistotu, jo. Takže to je Ečko zůstalo nám B a F. No, a to by měly být rovno rameny. Ramena máme dvě, takže to jsou dvě stejně dlouhé strany. Takže to ještě zkontrolujeme. To je jako kdybych to dělal kružítkem. 3 cm, 4 mm, jo, tady taky. A tady to bude tak po čtyřech, ne? Mhm. Jo, výborně. Tak. Čili já jsem se teďka procvičil v tom, že dokážu rozdělit trojuhelníky na pravouhlé, rovnostrané a rovnoramené, ale ještě řešení. Jo, svítím zeleně. Takže jsem se procvičil, takže to umím. A vy to umíte taky? Já si myslím, že ano.